Tak krásný den, vonavý den přeji. Jak jsem slíbila, tak se podíváme na novinky pro rok 2024. Já myslím, že se opravdu povedly. No a než se na to pustíme, tak vám řeknu, jak to bude probíhat. To znamená, ukážu vám výrobky, které jsou za mnou. A mezi tím vám ukážu i prezentaci, aby jsme si o těch jednotlivých výrobcích něco řekli. A já jenom teda zkontroluji, jestli vysílám. Jo, super. Takže vysílám. Kdybyste chtěli náhodou komentovat nebo na něco se zeptat během vysílání, prosím, připojte se přes ten odkaz, který máte vlastně v popisu tady tohohle živého vysílání. Tak jdem na to. Myslím si, že je se na co těšit. Nový katalog už jsem vám ukazovala, vypadá takto. A chtěla bych podotknout jenom na začátek, že Eurona nezdražila opětně ani o korunu. Jo? Vzhledem k té situaci, která se děje a jak všechno zdražují rapidně, tak není nic absolutně zdraženo. Takže jdeme na to. První novinkou pro rok 2024 je tady tahle ta krásná Aviváž Amethyst. Tahle ta Aviváž je stáv v Euroně, to znamená, je to stáv vůně. A vzhledem k tomu, že pan Černý dostal od nás na gala večeru dárek, a to nádherný velký kámen ametystu, tak na nás ve firmě mysleli a co se týče názvu, tak tady tenhle ten název vlastně vytvořili pro nás. Jo, díky tomu vlastně kameni, který momentálně teď má pan Černý ve svém vinařství a svítí mu tam a vlastně připomíná mu nás manažery a zákazníky. Co se týče vůně, tak je opravdu krásná. Je teda na mě taková spíš květinová, takže kdo má rád tady tyhle ty vůně kosmetické květinové, tak bude nadšený. U mě víte, že já miluju ovocné vůně a půjdeme si něco o téhleté řadě ametystu říct. Takže já vám nasdílím prezentaci, jenom chvilinku, abyste taky mohli vidět vlastně všechno. Ty informace. Takže ametyst je to teda stá hvězda na nebi, je to, jak jsem říkala, ta stá vůně. V Euroně, kterou vybrali to manažerky. Je to teda květinová, ambrová, dřevitá. V těch vonných složkách je jasmín, sambak, pomerančový květ, ušlechtilé dřevo, fialky, mimoza, ambra a bílý mošus. V téhleté řadě máme klasicky parfémovou sašetku, Aviváž, mýdlo na ruce, aromatikum prostorové a nově aromadifuzér. Ty nové aromadifuzéry jsou opravdu úžasné, takže vydrží mnohem déle než ty 3 měsíce, které deklaruje Eurona, takže kdo si zamiluje tuto vůni, tak rozhodně neváhejte. Ty aromadifuzéry fakt krásně provoní i obrovskou velkou místnost. A můžete si to regulovat samozřejmě těma tyčinkama. Takže já vám to číst nebudu, to si potom můžete přečíst samozřejmě na webu. Novinky jdou objednat od dnešních 14 hodin. A jak jsem říkala, teda je Aviváž, opětně je veganská, neobsahuje žádná barviva. Opravdu po těch našich Avivážích to prádlo a hlavně oděvy a ložní prádlo jsou jak nové. Uchovávají si přirozenou savost, jsou takové heboučké, měkoučké. A ta vůně na prádle je vysoce stabilní, takže voní i po žehlení, i po sušičce. A to až několik týdnů. A pak máme tedy parfémovou sašetku, to prostorové aromatikum, tekuté mýdlo z aloe vera a, jak jsem říkala, teda ten aroma diffuser designový. Proto i v úvodu jste měli ten krásný točící kamínek, protože je to opravdu v tomhletom tématu toho ametystu. A půjdeme na další, a to je Diva Romantika. V Divě Romantice máme tak stejně celou tu řadu, tak jak v ametystu, a toto bude moje topovka. Holky, vy víte, že já miluju tady tyhle ty ovocné vůně a ač píšou, že je teda taky květinová, tak se mi tam jdou nádherně vonět prostě ty citrusy.
A fakt, voní nádherně na prádle. Už jsem teda s ní prala a musím říct, že fakt voní úplně bojsky. Takže já vám zase nazdílím obrazovku a koukneme se na to, co všechno v tahleté vůni máme. Opravdu je nádherná. Sice tam je růže, je tam bílý jasmín, ale fakt tam jde krásně cítit ty citrusy. A zase máme sašetku, mýdlo, prostorové aromatikum a vyváž a prostorový aromadifuzér, ten designový. Tak a ty vonné složky píšou květinová, ale za mě je tam hodně cítit jakoby ty citrusy, jako u mě převládají. Takže je tam ilang, geránie, vzdušná nota magnolie, citrusy. Za mě teda z 90% tam cítím fakt ty citrusy. Cedrové dřevo, růže, jasmín, ambra a mošus. Jo. A máme zase teda aviváž, je opětně veganská, hypoalergenní, žádné barviva, ta voní nádherně fakt po vyprání. Je v ní teda sašetka, je v ní prostorové aromatikum, tekuté mýdlo a designový aromadifuzér. A půjdeme dál, protože tyhle ty vzorečky samozřejmě dostanete vždycky k objednávce, k prvoobjednávce, ale objednávka musí být nad 500 korun, takže si to pohlídejte. A nové označení budeme mít u těch chudých mídel, to znamená, bude gelová konzistence nebo krémová konzistence, takže už budete mít u těch mídel na webu tohleto napsáno a podle toho se můžete rozhodnout, která vám více konzistence vyhovuje. Máme teda prostředky na čištění odpadu v nových lahvích, které si Aurona sama vyrábí. A originální design, tak stejně i WC čističů budou v novém kabátku. A i u čističů na spáry je nová lahev. A máme nový speciální čistící gel na ruce s abstraktivní směsí. Je to teda speciální čistící gel na ruce, to je ten, na který jste byli zvyklí, ale v té kilové verzi. Teď už máme teda půlkilovou a hodně si to chválí právě muži, kteří hodně pracují, mají většině ušpiněné ruce třeba od oleje nebo saze nebo čehokoliv, s čím pracují. Opravdu krásně to odstraňuje nečistoty z ruk a je to samozřejmě šetrné k pokožce rukou. Je to citrusová parfumace. Přiznám se teda, že jsem asi zapomněla objednat tady tuhletu novinku. Ono to je taková staronovinka, jenom v novém kabátku a je inovovaná. Tak a nově máme parfémy v stále nabídce, jak Gentles, tak Skylin. Nevím, kdo už si objednal, ale obě dvě vůně jsou luxusní, nádherné. Zůstávají nám ve stále nabídce, protože jste si určitě všimli už z minulého videa, že veškeré parfémy zrušili. A to z toho důvodu, že nám udělali dva nové. A Menzon taky není jakoby novinka, protože ji známe jakoby v toaletní vodě, ale Aurona nám je udělala v parfému. Takže nově máme Menzon. Já to teď vezmu, a mi to tady popadá. Takže já to dám teda bokem. A nově máme teda parfém Menzon. A potom ještě nově EOS Magnolia. Takže kdo uplakal nebo oplakal to, že ruší celou řadu EOS, tak nám udělali novou a voní milion krásněji, než byl původní EOS. Takže Menzon je tady, tu vůni znáte, máme ji teda v parfému. A ta EOS Magnolia, já ji teda zkoušet nebudu, ale EOS Magnolia už používám, teda musím se přiznat, protože to je fakt luxusní záležitost. Jestli milujete, nebo milovali jste Trinity, mě ji strašně silně připomíná. Voní fakt krásně. Jako může se jít zahrábat všechny parfémy, které jsem kdy vyzkoušela. Toto je prostě luxus a to musíte mít. Fakt nádherná vůně. A ty parfémy jsou tak dobře inovované, že ráno se nastříkáte a ještě večer nádherně voníte, takže strašně dlouho vydrží. A tohle je moje topovka. Tak jak jsem oplakala Trinity, tak teď mi to absolutně nevadí, že skončila, protože ona nevoní jak původní EOS a voní fakt milionkrát
milionkrát krásněji. Takže já se vrátím zpátky k sdílení obrazovky, abych vám něco nejdřív řekla o tom menzónu. Tam je teda bergamot, mandarinka, koriandr, zázvor, růžový pepř, jalovec. Musím říct, že mají oba dva parfémy feromony, jo? Takže pozor na to, kam to budete používat. Střední nota tam je levandule, geranium, šalvěj muškátová, list fialky, kosatec, jasmín. Spodní nota je jantar, pyžmo a cedrové dřevo. Musím teda fakt říct, že tahle ta pánská vůně je nádherná. Já jsem byla nešťastná z toho, že to je toaletka, protože to dlouho nevydrželo. Takže mě strašně potěšila Eurona, že udělali parfém. No a co se týče tohohle miláčka, tak to fakt doporučuji všem dívkám, ženám, slečnám i babičkám. Voní fakt nádherně. Tam je vrchní nota ilang, zelené tóny, aldehydická nota. Střední nota je magnolie, jasmín, ovocné tóny. A spodní nota je cedr, ambra, mošus. U mě zase tam cítím prostě ty citrusy. Voní fakt nádherně. To není všechno. K tomu EOS Magnolie budeme mít i sprchový gel a budeme mít i vlastně deodorant, který zrušili. Je ten původní. Je to v té stejné nádherné nové vůni, takže jak teda sprchový gel, tak i ten deodorant, přírodní deodorant, který neobsahuje žádné hliníky a žádné těžké kovy, je opravdu přírodní a funguje na bázi vlastně toho, že nezabraňuje pocení, protože to není zdravé, což dělají antiperspiranty. On vlastně zabraňuje nebo pohlcuje pachy. Jo. Chci vám ještě ukázat jednu novinku. Kdo kupujete sprcháče, šampony pro děti, tak já jsem bojovala strašně s tady tímhle. Oni to začali lepit, aby to nevytíkalo. Tak udělali takovou skvělou novinku, že tady je takový bílý proužek, který jenom prostě chytnete a můžete to úžasně odlepit. Jo. Takže za mě fakt velikánské plus, kdy nebudu nadávat, já jsem se totiž to dělala tak, že jsem oddělala celé víčko, protože mi to fakt nikdy nešlo odlepit. Tak tohle to fakt strašně moc cením, že vlastně tady dali takové to bílé, které jenom chytnete a tím pádem to půjde krásně odlepit. Tak, to je teda řada EOS. EOS Magnolie. Je to fakt nová vůně, nevoní opravdu. Mě třeba ta původní vonila tak až moc sladce a tady ta je fakt nádherná, svěží. Opravdu se přibližuje takové té Trinity a té druhé, my jsme měli, no teď si nespomenu na to jméno, na ten název toho parfému, Zeta Ori. Zeta Ori a Trinity dohromady s tím, že ta Trinity tam fakt převyšuje a voní to fakt nádherně. Co se týče další novinky, kterou máme, tak je, jo a ještě vzorečky vůní, ty si můžete taky zakoupit, už jsou na webu, jak Skylin, tak vlastně s Gentles, tak i Menzon, tak i EOS Magnolie. Budeme mít nové vína, takže úplně tu největší novinku budete mít nakonec a vy už ji možná za mnou vidíte, i když ono asi nejde vidět, co to je. Budeme mít i nové vína, takže já znova budu screenovat celou obrazovku, ať vám to ukážu. Nové vína budeme mít Pálavu White Crystal Edition, to je teda bílé polosladké. Dále budeme mít Hibernal Edition, to je bílé polosuché. Dále budeme mít rulandské modré, což je červené suché. Budeme mít i Frisante Blanc, což je bílé polosuché. A na toto se těším. Na toto se těším, protože je to vlastně růžové perlivé víno, které je polosuché a myslím, že se bude hodit hodně na letní grilovačky. A teď je tady ta novinka. Nově máme kafe. Proto zrušili to původní, protože my jsme prosili Euronu, ať nám udělá nové zrnkové kafe. A to je ono. Je teda z Brazílie, s tím, že Eurona si nechává dovážet zelené zrna, má vlastní pražírnu a tady si je praží. Já vám řeknu krásnou historii o téhleté kávičce, ale teď vás upozorním na otevírání. Kdo třeba, mě to nedělalo problém, protože já mám pejska a ve stejném balení mi chodí granule, takže tady musíte odlepit tady tuhletu
Já to s váma otevřu, jo. Tady je takový ten vršek, takže to odlepíte, nebo odtrhnete, odděláte, takhle. Takhle to odděláte. To dáte teda pryč, ježiš, to voní i přesto, ještě to není ani otevřené, jo. A tady je suchý zip, takže i to, nebo suchý zip, to není suchý zip, to je prostě takové to, čím se to takto otvírá, jo. A ty zrnka prostě, já vám je musím ukázat. My jsme dostali na novinkách. Na novinkách jsme dostali, jako mohli jsme to testovat. A já jsem ty zrníčka, pár jsem si jich vzala teda z novinek domů. A já ty zrníčka normálně chrumkala u televize místo chipsů. Tak, jak jsme zvyklí, nebo kupujeme z obchodu třeba tady tyhle ty zrnkové kávové boby, tak mě vždycky přišly hořké. A tady toto, normálně fakt můžete, slyšíte to, jo? Jak chrumkají. To není vůbec hořké, tam jde cítit čokoláda. Takže kdo třeba není kafař, tak může zdravě takhle chrumkat kafíčko u televize. A ono, co to mění, ta chuť, ono je chvilku je hořká, pak tam jde cítit i ta čokoláda. A já vám o té kávě řeknu víc, ale ono i na přivonění. Fakt luxus, ta káva bude luxus. A tak si to pěkně zapnete a prostě krásně to uchovává. Tady z druhé strany, já nevím, jestli to půjde vidět, je takové kolečko, které vlastně, tam jsou dírky a ono to vlastně je z toho důvodu, aby se jakoby ta káva, jak to říct, aby nevlhla, ale ona nepustí nic dovnitř, jo. Takže to jde jenom zvenku ven, protože dobrou kávu poznáte tak, že není nafouklá, jo. Ona musí být takto, jak vidíte tady, prostě musí tam být ten vzduch, který potom jde ven. Když je nafouklá, tak není kvalitní. A musím říct, je to teda půlkilovka a je to z Brazílie. A já vám teď řeknu tu historii té kávy, jenom chvilinku zase, protože fakt je to strašně zajímavé. Já jsem z toho byla strašně nadšená, když nám o té kávě vlastně říkali. Tak se na to podíváme. Kafíčko. A pan Čarny toužil vytvořit kávu výjimečnou. Takovou, která naplní prostě jeho očekávání. A přála jsem si mít možnost vybrat si ta nejkvalitnější kávová zrna, zachovat čistou filozofii s úctou k přírodě. Zejména pak původ kávových zrn a udržitelný způsob pěstování kávovníků. Mým cílem bylo tvořit nové obzory chutí a vůní v dokonalé alchymii procesu pražení. A proto jsem vybudoval svou vlastní pražírnu, v níž se narodila káva, kterou si každé ráno opravdu rád vychutnám. Jo, tohle je takový vzkaz pana Lukáše. A jdem na to. Je to teda z Brazílie. Chuťová charakteristika je hořká čokoláda, citrusy, černé třešně, ořechy. Země je teda z Brazílie, nadmořská výška je 750 až 1100. Pražení je středně světlé, metoda zpracovávání je suchá, je to 100% arabika. S tím, že já vám ještě o tom pražení něco povím. A to je to, že klasické jakoby pražení kávy je takové, že většinou ty zrna jsou až fakt strašně tmavé a hořké. A to z toho důvodu, že oni to hází do bubnu. Pod tím bubnem je oheň, který to jakoby, jo, tím, jak se to točí ten buben, tak ten oheň to vlastně jakoby praží. Eurona šla šetrnější cestou, má svoji pražírnu, která teda ty zrnka praží se to 4 až 5 minut a ty zrnka nejdou přes oheň, ale přes teplý vzduch. Takže oni si tam tak levitují v tom bubnu, trvá to 4 až 5 minut a nedochází tam k tomu, že by byly spálené ty zrna. A musím říct teda, že fakt je luxusní. Berou to od rolníků, malorolníků, oni ty zrna sbírají ručně. Nechá si je pan Lukáš vždycky z té Brazílie vlastně dovést zelené, tady si je napraží, takže za mě opravdu luxusní záležitost, co se týče kávy. Fakt kupte si, stojí za to, kdo milujete kávu, tak opravdu stojí za to. Já mám 2 balení, další 2 jsem si teď doobjednala a vy o 14 hodin zákazníci můžete také. Dýňový olej nám dávají do stále nabídky, protože opravdu jde na odbyt a co se týče dýňového oleje, tak opravdu ten je luxusní. O něm se chystám točit samostatné videjko, takže se můžete těšit.
Tohle to je do vyprodání zásob, krémy, parfémy už taky nejsou, takže tady tuhletu řadu nám ruší. Do vyprodání zásob je i Redmine a zrušené výrobky z toho důvodu, že nám udělali parfém a Sandonorico jako jedna z nejméně prodávaných vůní. Logicky zrušené naše původní kávy, protože máme novou a toť vše. Takže budu ráda, když mi tu necháte nebo zanecháte nějaký komentář, jak se vám novinky líbí. Kdybyste chtěli ještě cokoliv vědět, tak samozřejmě pište, jsem tu pro vás. Já vám popřeji krásný den během dneška. Si ještě nachystám prezentaci na agenta, tak jak jsem slíbila. Takže mějte se moc krásně a kdyby cokoliv, pište mi.